Dobrý den, přátelé, já jsem Assassin Teotomy a tohle je vám již jistě známá Magicka. Tohle je single player challenge, v podstatě to znamená, že stojíte uprostřed nějaké mapy a jdou po vás hordy nepřátel ve vlnách. Aj, nemlatně zrudo. No a vy musíte ustát tolik vln, kolik dokážete, což v mém případě, jelikož jsem to dlouho nehrál, tak to asi moc vln nebude. Já bych se někdy chtěl zkusit se Strahdarim, určitě se tomu dostanem, až bude mít stéra čas. Ježíš, já jsem mu řekl stéra, doufám, že se na to nebude dívat, jestli ho tak mě zabije. No, že mě prásknete. Hoši? Rolling Stone, motherfucker. Dobře. Bžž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 
13, takhle ne? Jo. Taky zmrzni, já si jdu pro knížku. Tady si střílej třeba na terč, já nevím. Napalm? Počkej, to je napalm. Oh, moment, tak to si musím zkusit. To je asi z toho datadisku, čověče. Z toho Magicka Vietnam, počkat, to je... Pára. Jo, pára. Kámen. Život. A oheň a oheň. Co to udělá? OK, tak teď to asi půjde ze vzduchu. Jo, už to sem letí. Ježiši Kriste. Tak tohle bylo dobrý, zabilo to někoho aspoň? Napal, to si musím zapamatovat, to se bude hodit. Počkat, můžu projít skrz to, aniž bych začal hořet? Můžu, no. A lítněte do toho Vizehudy. To je celkem efektivní. Jo, ty na mě budeš vystrkovat. Jo, počkej, no to já ti to... To tě odnaučí na mě vystrkovat pozadí. Co tohle? Aha. U toho se můžu léčit, co? To je lepší hmyz. O je. Skákací parchanty, jak ty nemám rád. Hoši, vy máte ale páru. Au. Nemlat mě. No počkej, já ti dám. Co byste řekli menšímu napalmovému překvapení, hoši? Jsem si jistý, že se vám to nebude líbit. Surprise. A jde to tudma, takže tam musím nalákat. No už je to tady, hezky, zničující, dobře vám tak, hoši. No, jo, hezky, team kill. Fire! A vedle, ergo, zase team kill. Moje, to není team kill, to je, jak se tomu říká, když ho jen zasáhnete. Zase vedle, au, no teď se trefil mrcha. Ergo, to s těma šutrama, aje, neumím. Oh, no, tak to se teda, počkat, já na vás štu, já zase použiju napalm, mrchy jedny, to vás odnaučí mě, napalm, madafaka. No, vlítněte do toho, dá se mi to nebo se nějak laguje, ježišmarja, to šlo úplně jinak, než jsem čekal. Dobře, tak jsem zabil sám sebe, to je efektivní. Teď už chápu, proč Američani prohráli válku Vietnamu, když na sebe sami házeli napalm. Dobře, tak to si dám znovu teda, zemřít při druhé vlně. Trapas. A já mám pocit, že to občas tak nějak podivně sekne, teda nevím proč, ale... No. Ne každý den jsou Vánoce. Zemří bleskem. Zbožňuju gobliny, krásně vedou elektřinu. Pak to bude tvoje knížička, ta se nebude na tom, co to je? A já mám nabitý léčení. Aha, no tak to je trošku na prd. A tak proč to neskusit, že? Špatný knížek. To je Psko a Ečko? Jo, Flesk. On si říká Flash, ale nakonec ani nefunguje teda. Počkej, skřínka, kde jsem skřínka? Skřínka, která vypadá jako zavazadlo starého prečeta, surprise. A meč. Ježišmarja, já se umím teleportovat. Tak to je hustý meč. Meč teleportu. No, to je super, ne? Hoši, vy máte páru, hoši, vy máte páru. A ale mlátíte mě, co? Pomož. No tak teď se to řekl, hele. Vám to tak pálí, pánové. To mu se říká hořet pro svoji práci. Právě oni jsou namočení. Tak si mohu užít trošku srandy, ne? To jste nečekali, hoši, co? Auajs! Jdu do jedna. Ale... Jo, to je takový výpad, jo? To je hustý.
To je hodně hustý. No, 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 sejmi ho, sejmi ho. Pích. To mi umožňuje zmizet nečekaně ze scény, co? Aha, neumožňuje. Můžeme zautočit a zdrhnout. To nevím, jestli je praktický. Auweis. To byl pokus o sebevraždu, teda tohle. Ježišmarja. A, Vortex. Četl jsi to Vortex nebo Vortex? Jestli jsi mě Vortex, vzpomenu si na pána času a na jeho Time Vortex. Dobře. Počkat, já zbrzdím a zkusím se tam na něm. Já ho musím zbrzdit pořádně. Zmrzni z růdo jedna škredá rohata. Nabíhací, chargeovací. Tak počkat, to je. Jo. Let. Prsek. Znovu let. Štít. A znovu let. Jo, Vortex. Surprise. Ovšem, co to udělá? Ohohohoho. Hezky. Hezky, ale teď se ho to radši držet dál. Je, chtěl jsem použít Ečko. No, no, vlezte do toho, šmejdi, vlezte do toho a vás to pohltí všechny. Ej, tak to je epický, to je naprosto epický, ten Vortex. Super. Super, prostě paráda. A šaman, šaman, šaman. A vedle. Ježíš, oni mají bomby, mrchy. Ale od toho Vortexu se radši budu držet dál. No, vlítně toho šamane. No a skončil z ochu, skončil se hezky, takový masakr. Ježíš, bomby, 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 cokoliv jedné bomby. Cokoliv jedné bomby. Hej, tak to je zničující kouzlo. Vlezte od toho frajeři, no vlezte tam. Vlezte tam, no a skončili jste hoši. Hej, tomu se říká vítězství bez práce. Já, ty jsi vedle. Tak, ty vybouchneš hajzle, ty vybouchneš hajzle. Jo, končil si. Takový maso. Rain. A je, Vortex je v haj. O je, to na vechli, kdybych ho celkem potřeboval. Jo, je pryč. O je. O je. Trolololololo. Tak, jak teďka na ně? Ježíš, ten má drsný háro, no. Že já se budu muset nějak pořádně zmrazit. Já zkusím znovu ten Vortex, počkat, jak to bylo? Jestli to schválně pamatuju. To bylo tohle, let, tohle. Nepamatuju. Počkat, nebyl tam teďka. Ne, počkat. Ne. Tak musím podívat. Nebo někde dole Vortex, jo, tady seš. Aha, jo, už vím. Super. Mě to zpomaluje, že jo, když... Je, co tam bylo teďka, já se nemůžu vzpomenout, co tam bylo teďka, já už vím štít. A znovu let, je to tak? Jo, Vortex hoši. Ne, ježišmarja, au, oj, on mě mlátí, dobrý, zničující, hezký, nádhera, prostě nádhera, to je... Fír. No, hoši, pojďte sem, nakrvím s váma Vortex, lítněte tam, frajeři hnusní. Ale mě tam nesmím vlítnout sám. Ježíš, ten nějaký oštítovaný. Takže moje taktika, já budu pobíhat kolem dokola a nechám, aby je to pohlcovalo. Ne, teď to pohltí mě do pytle. Já věděl, že se mám od toho držet dál. Dobře, takže tohoto kouzlo je trošičku... No, měl jsem to vyčerovat někam do prostřed, to by bylo asi efektivnější. OK, dobře, tak. Já myslím, že zkusíme jinou mapu. Tady jsem dostal nářez. Ne, to je hnusný, tohle je blbý, to je vietnamský, tam to je půlce místřelní, já dám arenu. To je ideální. Jo, Vortex, přesně tohle to se mi stalo, ale nenapadlo mě zapíchnoucí hulku do zem, do země. Zapíchnoucí hulku na zem, do země, to bylo chytrý, ježišmarja. Co jsme začali dělat takovéhle zrůdy. Výborně. Jak se s tím vypořádáš, Assassire Toyotomi? A já myslím, že to je jasný. S, E, F. Jo, vejce. Jak jste se proletěli, hošánci, co? Je damana. Netrefil. Já zkusím ještě S, E, A. To je taky super. Ty jsou, řekl bych, lepší na lítání, ale zase nezapalujou, to je blbý. S, E, F, klasika, surprise. Ježišmarja. Teď jsem to mohl nakoupit já. No a tebe už dorazím ručně. Zmetku.
Haste. Haste, paráda. To je velmi užitečný kouzlo. Který ze mě udělá toho... Speedmana, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. Doufám, že to nikdo nemá arachnofobii. Velké hnusné příšery. Hostem rychy, ne. Nechaš mě bejt. Nechaš mě bejt. Tu budu jedna. Tam, tu máš. Uděl si to. Haha, létající pavouk. Už jsem slyšel o létajících rybách, ale o létajícím pavouku ještě ne. To je Spider Superman. No, vlez na to, ty zrůdo jedna pavoučí. A na to nevleze, co? Aaaa, jsem otrávenej. Jo, vlezl na to. Ježíš, no tak se vyhýluj, sakra práce. Ne, pojď. Ale nevíte, že není slušné plivat na lidi, zejména když ji neznáte. Kdo z vás viděl Ace Ventura 2, tak ví, že to ten domnodý klan měl jako pozdrav, ale... Že by pavouci... Tu máš ráno. To máš za to, že na mě pliveš. Ty na mě plivneš a já na tebe použiju šutr. Můžem plivat líp, víš co? Ty pliveš sliz, já plivu šutr. Necho. Tak. Ty jsem... To si myslím, že to je. Ty to jsem to boha. Parchanti. Teslova hulka. Nádhera. BAM! To je naprosto dokonalá věc. OK, čas opustit scénu. Zbohem! A nepište mi. Takhle ne. A pryč. Krása. A nepejte se mi tady. Teslova hulka, to je naprosto efektivní věc. Naprosto efektivní, zničující, Pací čarově? Těsně vedle. Nevadí, oje. Ne, dobrý. Ježíš, ona to aktivovala, ta mrtvola. Ježišmarja, no, to se mi moc nepovedlo. A jo, dobrý, povedlo. Lítl na to Magor. Ježišmarja. OK, čas ustoupit do nějakou výhodnější pozici. Surprise! Máte rádi vejce na tvrdo? To jsou hardcore vejce na tvrdo. Když vaříte vejce 3 minuty v lávě, dostanete vejce na měkko, které vybuchují. To se dotknete. Tak, a je od nich klid. Davaj. Crash tu desko. To vám teda pěkně děkuju, to je velmi užitečné kouzlo. A je blesku odolní borci. Ježišmarja. OK, teď mělo být krásně po mně. Takže po těch se držet dál a akorát jí máte do cesty tohle. To na ně mohlo být efektivní. Jo, je to na ně efektivní. Je. Je. Ne, sakra, jsem to aktivoval sám. Tak. A nebyl na ně efektivní náhodou víc s bleskama ta verze? No, celkem jo. Co na vás účinkuje, šmejdi? Jo. Jo, když nemají štít, tak to na ně účinkuje. Vyžerte si to. A teď prosím jenom ohnivý trik. A je, jsme na cíli rychlí. Cipni. Jo, hezky, takhle se otevírá i plechovky profesionálním způsobem. Ha. Jej, damane. Ježišmarja. Jsem to aktivoval, pardon, ne, drž se do mě dál. Jo, takhle, jasně. BOM! Prásk. Teď jsem usmažil toho nepravého. Nevadí. Auaj, nemlotně. Ludo jedna hnusná. Špatná kombinace. Tak, tebe. Jo, leď mrcho. Chcípni mrcho. Tak by to bylo nějak užitečný, nebo nějak účinný, to se říct nedá. Sakra, ale pamatuju časy, kdy Teslova hulka byla ultra zničující. A ty časy už asi pominuli. Ježíš. Drž se do mě dál, zrůdo jedna hnusná. Tak. Opakuj se do výpasti. To vás odnaučí za mnou lézt. Mrch jedny škredé, obrněné. Tak. A bum. No počkejte, já z toho brní vyšťourám, vy mrchy. Je. Stef. Jsem zmáčkl caps lock, co? Pardon. Vypnu caps lock. Tu máš ráno. Surprise. BOM! Stále jste naživu? No to přejde, BOM! To škodolnej borec, ne? No počkejte, já vás přibrzdím. Mrzni.
Nevětaj si na mě ty zlu, dodám ti kamínek, tu máš. Pro tebe mám extra velký kamínek, tu máš. A knížka, co pak mě je užitečného, hele, trolí hůlka. Oh, Fénix, dobře. F, ježíš, půjde se pavouci. A koušou, nechytnus, ne. Dobře, ježišmarja, ještěři, fuj. OK, myslím, jsem mrtvej jako někdo druhý. Ježišmarja, fuj, ještěrky, no, dobrý. Dobrá zpráva je, že dělají team killy. Ježišmarja. Na, opovaž se to na mě hodit, ty mrcho. A dobrý, to na ně funguje celkem dobře. Awais, nekousej mě ty zrůdo jedná kouš. Tak zle, může být i hůř. Neplivej tu na mě, ty příšero hnusná. Tak, stačilo? Dobrý, takže taktika bude asi pobíhat kolem dokola. A, já hořím. Taktika bude asi pobíhat kolem dokola a nechat ty, ať si zapalujou ty pavouky. A občas tam hodím nějaký blesk nebo tak. Jo, jeden je tu, hej. Hezký. Jo, hezký, dík za pomoc, pánové. Jdu vás velmi laskavě, že tady zapolujete ty osminohé bestie. OK, hořím. Hoří tu Toyota, šalalalala, bože, co jsem to řekl. Dobře. Pau. Nabít, potřebuju svůj blesk. Honem, tady si budu chrýt za tohle. Už můžu? Pau. Pěkné. Kníčku si máš potom, gopau, no tak nemůžu. Až teď, gopau. Hezký, už jenom jeden pavouk. Hezký, masakr, moc hezký. No. Takže jsem se nechal otravit kvůli nulity, jo, no tak to je teda pěkný, děkuju. Lehni zrůdo. No, hezký ohnivý meč. Symbolické. Dávaj knížku, mrcho. Ono doprčit. OK, tak tohle mi byl čerdužnej. Neviditelnost. To je si to užitečné, ovšem zadaných okolností. Past. Ježišmarja. Tomu se říká Hammer Time. Doslova hardcore Hammer Time, tyjo. Už vím, jak to vzniklo. Skřižte MC Hammera a Hulka a vznikne vám tady tohle. Hrozný. BOM! Tebe? BOM. No. Co to jiným stěhem nejsem chtěl, ale budíš. Ne, počkejte, já nechci umřít ještě, ne. A jsem mrtvej. Hergot. No, dobrý. Myslím, že by to mohlo stačit, ale jelikož si říkám, že by to možná ještě chtělo trošku to koření, tak dám, je tam survival, je zase něco jiného. A já si měl vzít toho s tím kulometem, co? Velká chyba. No počkej, takhle to nepůjde. Já si myslím, že to si mě odpůzuje, že má americkou vlajku, ale bohužel je to. Ježišmarja, co to je. Bohužel je to jedna z mála věcí, ze kterou, nebo spíš na jediná věc, ze kterou to jde hrát, že jo, protože má zbraň. Jatatatata. Jde to tu americkou zbraň, bože, to je sračka. Tam království za Kalašníkov. A je, to po mně jednamští goblini! Ona bys mohla za něco kryt, že? To je vynikající nápad. Jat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 . Ježiš, mám takhle narvat, tak to nadělá. Ježiš, proč to? Já mám nabít. Kde je ono?
Je, mám zase něco nabitý. Tomu nevěřím. Já jsem schovat za ten shooter. Ježíš, bambus. Chtipni. Vybavuju se mi zážitky z Heli Vietcong. Vyzlá zhrál Vietcong? Já jsem Vietcong hrál. Ježišmarja. Ok, čas se schovat. Ježíš, tady rostou pneumatiky. Au. Hele, dostal jsem achievement, to je hezké. A pro boha, umři na druhou. Co to je? Jo, půjdu lepší než ta věc, co jsem měl teďka. Hejst, to se hodí, krása. Je ta, budu da, kabon. Ježíš Vietcong, nebože Vietcong ze všech stran. Je ta, budu da. Ok, beru zpátky, není to tak efektivně, jak jsem si myslel. Jsem křížové palbě, ježíšmarja. Ok, teď jsem se zapálil. Ne, dejte mi pokoj, zůři. Ježíšmarja, ok, a jsem tady, no, dobrý, tak si to udělej sami. V jednom člověku se hraje špatně. Zima, když jste nešikovný jako já. Kojit, já zkusím ještě tu druhou, tam to možná mohla být trošku jednodušší. No když. Tři tečky. Aha, jo, to jsem jednou hrál. Entlige Fremenan, ni borda bara smatr vidir med vinsto reda Rambo. Medan erata, řekl Rambo. Smatro radio. Skolsku hera brenet for skin meat. Se ia barande vu, litik fil. Dobre, tady je vrtulník a on se teleportuje. Zabavné, že? Jo, mám foto samý. Co to je? To jsou naši? To jsou naši! Hezky, no. Minulý čas, byli to naši. Nemá nějaký pušky, vyměli kalach, bylo by to mnohem lepší. Jaký kalach? Nebo... Děktarev je skvělá zbraň. O, oh, kulomet. Ty. Jo. M60, půjde lepší, než to jsem měl teďka. Příšery. Dobrá práce. Jo, to ještě ještě ty. Ježiš, musí nagat, ne děkuji. To se nehodí, když po vás jde horda nepřátel, že? Kudy teď? O je, zase oni. A, mají klašníkov. Ukažte, klašníkov. No, nechám si kalacha, uvidím, co se to udělá. Ježišmarja. Co to je za cipa? Jo, kalašníkov kova. Ježišmarja, jsem skoro mrtvej. O, jo. To jak to vidíte, když se člověk nesoustředí na to, co dělá. restart. Dobrý. No, skip. Já to samozřejmě nebudu hrát úplně celý, že jo, to by tady byl bůh jak dlouho, tam je hodně dlouhá, ale jen jako takovou ukázku. A je, už mají při. Maria. Kdo je tady ještě, jo? Tipni, lehni. Musím vydat životy, nenechat se zastřelit hlavně. No já se na ty životy nevidím, děkuju vám za krásný záběr na kameru. Moc nagat, ne, děkuji, počkat. Neopustí někdo z nich kulomet? Ježíš, teď to nějak laguje. Neopustil, proč to laguje, Hergot? Nějaký seky úplně hrozný. Vypadně asi jdu osušit. A je.
Tady jsem tomu sám, říkáte, jo? To od vás není hezké. Co je, jak chci si ten Kalašnikov? AK-47. To je tuším druhá nejlepší zbraně, ale tohle bouchne, než je toho 3. Oh je. Yeah. Ale, co pak tady máme? Hejs. To se hodí. Tak ježišmarja, ne! Jak mám zabít toho chlapíka s... Jak mám zabít toho chlapíka s kulometem? Dobře, dám si poslední pokus a pak to nechám bejt. Ježiš, teď jsem to... Dobrý. No to pravda líp dělá ve více hráčích, no. Blá, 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 to už jsem jednou viděl. Bože, já jsem tak nešikovnej. A už to dostáš po uši, co? Kapum! To by mi ještě šlo. Nemůžete prostě umřít nechy? Jo. Čekat, já mám nápad, to si vezmu ten musím legat. Ten je to pak vyměním za kalach, ale... Kde jsou ti? Tamhle. No. To je... Účinná zbraň. A je, no tak účinná, když chcete dostat přes hubu, že jo? Tak tref se. Jde tady stát si ten shooter? Jo. Stál mi se si shooter. Co je? Takže by to trefil. Jo, takhle. Úžasně efektivní zbraň, ale radši si vezmu kalacha. Tohle bouchne, že to našiju, ne? Ne, počkej, já jsem okej, co? Ne, počkej, já to nebudu zkoušet tady takhle. Je, Ramane. Ježi, on vylezl ven. Já protestuju, to není fér. Ježi, on slízká ten shooter. To není možný. No a teď si mě trefte, smrti, teď si mě trefte. Jak může někdo střílet skrz shooter? Počkejte, už, já už umím ten, Napalm nebo ještě neumím? Neumím. Umím, hezky. Ale mě se začím vykouzit, tak budu mrtvej. Tak to je jakože doslova. Tak jdu po mně, jak se dělá? Ne, ok, tak to nestihnu. Ne, ne, já to dělal blbě, sakra. Je, počkat, znovu, počkat, klid, hlavně klid. Takhle, nebo S-ko, znovu E-čko a takhle. Ne, tak to tam nebylo, tak to tam nebylo. Teď jsem se udělal nějakou auru. Já mám na sobě ledovou auru a nemůžu se healovat, to je úžasný. To je fakt, ale ne, ježiš, oni to vytváčí i tady. Ježiši Kriste, kam se to vlezl? Tak tohle se asi živý nedostanu, že? Tak přejte do mě, najděte si nějaký jednodušší stíl. Ah, do pytle. Tak počkat, jak se to dělá? Ne, nerestart ne, kouzlo. Jsem to zapomněl, jak se to dělá, jsem normální. Jo, již tam se musí dávat. Jo, jsem to s jiným kouzlem, já jsem vůl. Tak počkat, znovu, QR. Ne, představ, jak to bylo? Gargot, já si nic nepamatuju. Já jsem vůl. Já jsem takový vůl! Jo, takhle? Ne. Škát, tak já už nevím. Ne, počkej, teď přijde oheň, že jo? Chcete? Ne, já už nevím. Kouzla. Jo, ježiš, to je pára, já jsem blbej. No jo, pára. V, F. D. V, F, F. Jo, napalm. Tam to půjde? Jo, přímo na ně, hezký. Ježišmarja.
Jo, hezky. Teď já jsem měl dostřel, že jo, tak bych to mohl hodit, zkusit hodit na ně. VF, DV, FF, napal. Jo, jde to na ně, jde to přímo na ně. Kolik radníků to zabilo? Je hodně. To je jako moc ne. To je bazooka. Tu si vezmu. Jo, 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 mrtvej, mrtvej. To bude trvat asi roky, než to přebije, ale... vedle. Bazooka. Fuck. Bazooka. Aha. To je takhle ne. A si na to vezmu tady ten diktary, nebo co to je. Tajeři. Vy jste skončili. Takhle se na ně musí. Dát si obří ledový frajerský brnění a pak jich do cíle. Tipni. Co s tím ale nebudu tady ten troncovat. Ode, co to tady lezeš? Ten se zastřílí jako nějaký rapper, tak ho to zvedne. Já nevím, co jsem s tou udělal za štít, ale ten štít je naprosto nezničitelný. Jsem jak filmovej Rambo. Film. Tady blešňací hajzlíci. No, tam těžký. Bude utře tam taky těžký. Nedostřelím. Nevadí, vím jak na tebe. Jo, on se to dostřelil sám, kretě. Co je tady něco užitečného? Ne, akorát zničený barák. No, nevadí. Být jedno. Vzpomíná s ním, jak se ten štít vyrobil? Ježíš, lagy, proč se to laguje? On spíš sekuje. Je předaj, bylo už nějaké tajemství. Bylo už nějaké tajemství. Jo, jsou naši. Je ta. Ježíš, lezte mi tam. Proč mi lezete do rány, když chválím? Ježiši Kriste, ok, já umírám. Oni mají, svědně, oni mají ten, jak se nadává, oni mají minomet, bestie, hnusné. Tak ty jsi skončil, to ty jsi skončil, hajzlíku, ty jsi skončil. Ty to nemoc nečum, ty jsi taky mrtvej. Ježiš, minomet, ne. Mrcha jedna minometná. A že ti máme udělat, máme to vyhodit do povětří. Jsi jo? Nebo já nevím, ty jo. Ano. Tak, bychom měli. To bychom měli. Jo, já už žiju 6 minut. Neuvěřitelný. A už ten šíčrovat nebudu. Stejně počítám, že mě asi to nevědět zabijou, takže... Aha, další kapitola. Nic dobře, já to asi nechám jako takovou ukázku, protože tenhle ten challenge stojí za to rozjet jako samostatně. Plus teda samostatně ještě s někým. Takže, hele. Teď se válej v poli. Ježišmarja, jde mi pokoj. Tak. Mrch je mě snajperské. Takže já počítám, že to asi bych rád rozjel, asi ze Strikedarem jako... To jsem ostatní gameplay, dobře, já se nechám zastřelit, to bude asi ideální. Jo, to je ideální konec, nechám to zastřelit. Takže tak no. Takže pokud se vám video líbilo, pokud se vám ty moje faily líbily, tak dejte palec nahoru, podívejte se na náš kanál a náš Facebook. Protože my budeme rádi za každou návštěvu, která se mě nesnaží zastřelit s nějakou obří nechutnou zbraní, která popírá fyzikální zákony, etc.